A obřadavě tedy u dalšího videa. A dneska měli autokrámiada, které jsme tam měli na obchodu Futura v Hradci Králové, které tam našeho kristéma Futura Hradci Králové byly tam na obchodě Futura. Tak jsme tam byli a podepsali nám můj kalendář, který jsme tam koupili, a kartičky to vám ukážu potom. A tam ukázal ten, co jsem vám ukázal. Takže jsem ukázal na fotku, takže bylo to Martin Pláněk. A pak byl to číslo 9 Martin Pláněk, to vidíte. Číslo 15 kapitán týmu Jan Ebere. Číslo 19 Tomáš Pavelka. Číslo 31 brankář Jan Lukáš. Pak znáte David Šťastný, to mám fotku, nemám. Pak znáte číslo 72 Bohumil Jank. A znáte takových nejlepší zahraničí, tedy zahraničí Malfieldu Hradec Králové ze zahraničí. Nebylo to Lodicku, Olivé Okové to není, Ravně to není, byl to dva Kanaději a tam byl Francie a Kanada. A pak nejlepší, hlavního trenéra je přesně tak, byl to Tomáš Pavelka. No a na fotku bylo to velmi super, takže se podívejme a já vám ukážu, kdo je to. Tak, mám dva Ově ukulary, aby to viděl, ano, to je viděl. Tak je to má, tak je, tady jsou Olive ukulár a tam je bílej a černý. Takže Olive ukulár, bylo to velmi super. A ještě vám to ukážu na můj kalendář. Počkejte. Vidíte? Tak to je můj kalendář. Přesně tady to je. Tomáš Martinec a všichni trenéry. No, ale vám nemůžu ukázat, to vám ukážu na toto příští utkání. To je kalendář na příští rok 2024. Takže vám to ukážu, kdy začne až novoroční den. Takže přátelé, já se s vámi loučím. Hezky jděte na autokramiáda na Manfredo Hradskalové, které bude až příští rok, který se zahraje Česká publika, nebo Český národní tým, až se zahraje. Švédské hokejové hry, tak se uvidíme, tak zase se uvidíme autokrámiáda, kde vám budu točit video až za rok 2024. Tak jo, mějte se, ahoj a hezky postavte na žalbistu. Čau čau. Čau, tady omlouvám se, hlavní trenér není to Tomáš Pavelka, je to hráč a hlavní trenér je Tomáš Martinec, tak se omlouvám, ale je to všechno v pořádku, takže ahoj.